Finále Fortuna ligy je rozehrané a Boleslav se zapsala do historie ligy vítězstvím 8-0 v Teplicích. Navíc vytvořila nový ligový rekord v počtu vstřelených branek v prvním poločase. O jeden méně jich dokázala vstřelit jen Sparta, Slávie a Jablonec. V neděli nás v Boleslavi čeká odveta semifinále ve skupině o Evropu. Od 15 hodin přivítáme Teplice. Vítejte u Bolka TV. Michale, zápas v Teplicích nám vyšel od A až do Z. Tak byl to hodně specifický zápas, protože samozřejmě nikdo z nás nečekal, že vyhráme takhle jednoznačně. Ale z naší strany to bylo, jak říkáš, od začátku úplně fantastický, protože jsme dali rychlýho góla, potom rychlýho druhýho góla, takže hnedka vlastně v začátku jsme se prostě chytli a potom to Teplice už měli těžký, protože nám to fakt lepilo a dařila se nám téměř každá akce, takže řekněme, myslím si, zahráli úplně fantastický zápas, asi nejlepší zápas sezóny. Zažil jsi někdy něco takového? Já si pamatuju, ano, snad v Žákách, nebo kdy to jsme vyhráli 27-0, ale tehdy jsme hráli proti klukům, kteří byli o 2 roky mladší a ještě o jednu jako ligu níž, takže to bylo vlastně něco úplně jiného, ale takovýhle výsledek samozřejmě v lize jsem nezažil a myslím si, že možná ani už nezažiju. Všude se psalo spíše o Teplicích, ale náš výkon byl dominantní. Tak samozřejmě, když se prohraje 8-0, tak všichni řeší vlastně, jak mohli prohrát takhle vysoko, kde byl problém, kde byla ta chyba a řekněme, ta pozornost se strhávala spíš na ten hrozný výsledek pro Teplice. Každopádně my jsme odehráli fakt kvalitní zápas a myslím si, že ten výsledek tomu prostě odpovídá. A co Teplice? Ta musela být asi velká bouře v kabině. Musí to být asi teďka těžký pro ně, samozřejmě nikdo jim nepřeje takovýhle problémy, ani my ne. Samozřejmě myslím si, že osobně nám všem jako je líto, že jsme jim tohle způsobili, ale samozřejmě to je to fotbal a my jsme prostě vyhráli a bohužel to mělo takovouhle dohru. Jaké bude se soustředit na odvetu? Myslím si, že by nemělo tak být, jo? Každý zápas je prostě důležitý a my se tentokrát budeme soustředit úplně stejně, jako jsme se soustředili v Teplicích. A musíme podat prostě 100% výkon a zopakovat to vítězství. Každá výhra je důležitá, každý gól se počítá. Samozřejmě budeme chtít vyhrát, já si upřímně nemyslím, že by to vypadalo nějak stejně, že by se nám podařil podobný výsledek, to vůbec ne. Myslím si, že to bude těžký zápas, kde může rozhodnout gól, dva, kdo ví. Ale rozhodně k tomu musíme přistoupit maximálně zodpovědně a s pokorou a snažit se prostě zvítězit a vstřelit co nejvíc branek. A tvoje pozvánka pro fanoušky na nedělní zápas? Tak já si myslím, že i přes ten výsledek v Teplicích to neznamená, že by bylo to utkání nudný, že by nebylo o co hrát. Já si myslím, že i tak se budeme snažit zvítězit, ukázat divákům pěkný fotbal, pěkný akce. A já si myslím, že by všichni měli přijít a podpořit nás. FK Mladá Boleslav, FK Teplice. Odveta semifinále o Evropu se hraje v neděli 12. května od 15 hodin tady na městském stadionu. Všechny informace k utkání najdeš na našem webu a sociálních sítích. Ale být u toho naživo je vždycky lepší. Tak přijď zafandit. Pro Bolka TV, Barbora Duvková.